Já vás moc zdravím u dnešního živého vysílání, které je na téma 6 zásadních životních překvapení, které je třeba znát na cestě osobního růstu. Já počkám, až se pomalu připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že mě slyšíte a že naše spojení funguje. A poté bych začala povídání k tomuto tématu, které mi přijde poměrně přínosné, protože jsou to věci, na které si člověk musí v průběhu života tak nějak přijít. A když jsem o tom nedávno přemýšlela, tak mi vlastně došlo, že kdyby podobné věci nás učili už na základní škole, nebo kdyby nám je někdo řekl v dětství, tak si můžeme ušetřit spoustu nejen času, ale i energie, a možná i zbytečně bolestných chvilek. I když samozřejmě každá bolestná chvilka tady pro něco je, tak pořád jsem přesvědčená o tom, že pokud máme možnost načerpat nějaké informace, které nám pomůžou mnohem rychleji, účinněji a efektivněji nějakým způsobem nás naučit pracovat s naším vědomím, tak tím lépe. Takže já vás ještě jednou všechny zdravím a srdečně vás vítám u vysílání na téma 6 zásadních životních překvapení, která je třeba znát na cestě k osobnímu růstu. Takže první věc, první takový paradox nebo první myšlenka je, že hodnota věcí i vztahů, které máme, většinou oceníme až ve chvíli, kdy o ně přijdeme. Je to vlastně logické, protože jinak by pro nás, kdybychom tím poznáním nějakým způsobem neprošli, ty věci asi ani hodnotu neměly. My většinou máme věc automaticky danou, to znamená, jsme třeba v nějakém vztahu, nebo nám funguje perfektně zdraví, nebo se třeba někomu daří ve škole, aniž by se musel snažit a tak dále. A ve chvíli, kdy o toto přijdeme, jak už to bývá v životě, to znamená, ať už projdeme rozchodem, nebo ať je nám diagnostikována nějaká nemoc, anebo například v té škole najednou se ty výsledky rapidně zhorší a můžou nás i vyhodit, tak v té chvíli si vlastně teprve uvědomíme, co jsme měli. A většinou teprve potom dokážeme ocenit hodnotu toho, co jsme měli. A byť se to může zdát jakoby zbytečné, byť si třeba teď říkáte, k čemu mi to je, když už jsem to stejně ztratila, tak z mého pohledu je nám to velmi důležitou životní lekcí, protože ve chvíli, kdy my se znova z té nemoci uzdravíme nebo napnem síly a vezmou nás na další školu, nebo po čase přijde nějaký nový vztah, tak my už, protože jsme jakoby prošli tuto zkušenost a víme, jaké to je o něco přijít, tak už si podruhé na to dáme pozor, takže takhle vlastně získáváme tu zkušenost. Takže je to první překvapení na cestě k osobnímu růstu, to uvědomění, že hodnotu věcí i vztahů, které máme, nejlépe oceníme, až když o ně přijdeme. Druhá myšlenka nebo druhé překvapení je, že čím blíže jste ke dnu, čím se cítíte hůře, tím výše potom máte potenciál vzlétnout. Protože když my se dostaneme v něčem na samotné dno, to znamená, jsme v nějaké těžké životní komplikované situaci, kdy opravdu je nám nejhůř, co nám kdy bylo, tak když nám je jako nejdřív jenom trošku méně zlé, tak to nějak zvládáme. Pak se ta situace může zhoršit a pořád zvládáme, až pak jakoby stagnujeme, pak už máme pocit v určitou chvilku, že s tím nejde nic dělat. No a tento pocit většinou, pokud trvá trošku déle, pokud jakoby trošku déle nás nutí stáhnout tu pozornost na to, že vlastně už to nejde, aby nám bylo hůř nebo aby nás to bolelo vnitřně hůř, tak nás vybičuje k nějakému výkonu. Protože my zcela logicky chceme, aby nám bylo lépe.
Takže my se v tom chvíli dokážeme rochnit, dokážeme chvíli v tom setrvávat a pak nastane ten den, nebo ta hodina, nebo ta minuta, prostě nastane ten aha moment, kdy si řekneme, že takhle žít nechceme a od toho dna se odrazíme. A ve chvíli, kdy už nám špatně bylo, kdy už jsme na tom dně byli, tak samozřejmě každý ten krok nahoru si dokážeme mnohem lépe užívat, protože ho dokážeme opět ohodnotit a dokážeme ohodnotit to zlepšování našich niterných stavů. Tak, myšlenka nebo překvapení číslo 3 je, víc budete vždycky litovat toho, o co jste se nepokusili, než zkrátka toho, co jste dělali, co jste vyzkoušeli, co se vám nepovedlo a co jste zkazili. Já si pamatuju, když jsem měla praxi v domově seniorů, že toto byla teze, kterou mi říkali skoro všichni lidé, kteří tam byli, že nikdy nelitovali svých životních karambolů, rozvodů, rozchodů, rozkolů, ztráty zaměstnání, prostě všech těch hrůz, které oni procházeli třeba poté, co se rozhodli něco řešit, něco dělat, někam se posouvat. Ale opravdově a od srdce litovali toho, co už nestihnou a co ani nevyzkoušeli. To je drásalo nejvíc, to znamená, když ten člověk tam byl upoután na to lůžko, tak nejvíc zkrátka přemýšlel o tom, proč se tolik bál něco vyzkoušet a o tom donekonečna mluvil. Takže nestrácejte čas, protože čas vám nevrátí nikdo a je to nejdražší komodita, kterou máte. Každýho dne je škoda. Tak myšlenka 4 nebo překvapení na té cestě osobním růstem číslo 4 je, že vynucování si ocenění od druhých lidí přináší znehodnocení. To znamená, že čím víc vy se snažíte, aby vás někdo ocenil, aby vás někdo pochválil, aby vás někdo ohodnotil, tak tím víc vy se vlastně v jeho očích snižujete. A pokud se budete snižovat a ponižovat a prostě snažit se zalíbit, tak nikdy nezískáte respekt. A k respektu jako takovému se právě váže to, že se přestanete ponižovat, dokážete si zcela striktně nastavit svoje hranice, naučíte se říkat ne. A ve chvíli, kdy vy budete mít pocit, že jste vlastně úplně nemožní, protože ti lidé vám tuto zpětnou vazbu budou dávat, že najednou jste sobečtí, děláte něco pro sebe, neupřednostňujete jejich potřeby a tak dále, tak ve chvíli, kdy vy toto ustojíte a udržíte, tak v jejich očích, ať už vám to přiznají nebo nepřiznají, získáte respekt. Rozhodně nezískáte v jejich očích hodnotu a respekt tím, že se jim budete snažit za každou cenu zalíbit. Děje se to v mnoha vztazích, je to velmi častá chyba. Sama mám podobnou zkušenost, takže vím, že opravdu chtít se někomu zalíbit a dělat, co mu na očích vidíte, pokud to není jakoby v souladu s tím vaším já, to prostě nefunguje. Takže začněte přemýšlet o tom, co chcete dělat vy a jděte si za svými sny. A nenechte se zvyklat od lidí, kteří na to prostě nemají. Nemají na to energii, nemají na to sílu a snaží se vás na tom bodě před tou startovní čárou udržet. To znamená, aby vy jste také nikam nevykročili a oni se necítili ještě hůř, že to ani neskusili. Myšlenka číslo 5, nebo to překvapení číslo 5, je o tom, že pomáhat plnohodnotně jiným lidem jde pouze, pokud to samé dokážete dělat pro sebe. Na to mnoho lidí zapomíná, pomáhají do zemdlení, do strhání těla a potom, když už prostě pomáhat nemůžou a dospějou do nějakého bodu, kdy opravdu na to nemají sílu, nemají na to energii, zkrátka jsou energeticky na nule, psychicky jsou na nule, fyzicky jsou na nule, prostě sedí a nemůžou už ani o krok dál, a očekávali by možná v uvozovkách logicky, že ti ostatní jim to vrátí, tak se nedočkají ničeho. Protože tady to je taková ta křižovatka všeho toho, o čem mluvím. To znamená tím, že budete jenom pomáhat, dělat a nic pro sebe nechtít,
si u nikoho respekt nevybudete. Samozřejmě tito lidé, pokud vy jim budete pomáhat denodenně, tak to začnou brát jako samozřejmost. Ve chvíli, kdy to pak jednou neuděláte, tak vám ještě vynadají. To znamená, že si vás ani nebudou vážit. A většinou paradoxně si vás začnou vážit v tu chvíli, kdy to ztratí. Kdy vy se na to vykašlete, prásknete dveřma a odejdete, tak potom teprve oni přijdou na to, co všechno jste pro ně dělali. Takže pokud chcete lidem pomáhat, což je fajn, tak přemýšlejte o tom, jestli to samé děláte pro sebe. To znamená, jestli i vy si umíte dopřát odpočinek, jestli si nacházíte relaxační činnost, jestli máte čas se vzdělávat. Nezanedbávejte svoje potřeby, protože vás to stejně v dlouhodobém kontextu dožene. A bod číslo 6 je o tom, že porazit strach nebo zbavit se takového toho neprospěšného a nezdravého strachu je o tom, že uděláte přesně to, čeho se nejvíc bojíte. Toto funguje, je to o té změně toho vnitřního nastavení a toho pocitu. Protože buď můžete pod tím příkrovem strachu bydlet, nezkusit nikdy nic, nikam se nevyvíjet, stagnovat a cítit se hrozně a přesně skrze tyto myšlenky a pocity vytvářet podobný život, anebo můžete z toho přístřešku vylézt a tu věc zkusit. Je to stejný, jako když máte poprvé skočit šipku do vody, tak někdo se na konci toho prkna strašně bojí, má sevřený žaludek, třese se, pak se nějak odrazí, skočí a v tu chvíli, když dopadne a když vyplave, tak se zase cítí úplně perfektně. Takže je to o tom zkrátka skočit. To jsou takové rady, které mě v životě v určité fázi, ať už mi bylo 15, 20, to je jedno, nějak překvapily, jo? Že jsem vlastně zjistila, že ne každá bolest je jenom o bolesti, o tom, že se musím cítit hrozně, ale naopak je o tom, že vlastně získám určitou zkušenost, díky které k podobné bolesti už nikdy nedojdu, pokud si to nevyberu teda sama. Bylo to hlavně o tom uvědomění si spousty a spousty věcí, ale těchto 6 bodů považuji za docela důležitý zdroj na vaší cestě k osobnímu růstu. Takže budu moc ráda, když mi napíšete, jestli pro vás tyto body byly přínosné. Děkuji vám, že jste na dnešní vysílání přišli. Ještě bych tedy chtěla jednou zmínit, že tady na stránce Detoxikuj život a i na platformě YouTube je nyní odkaz, kde se můžete zdarma registrovat na můj obsáhlý webinář o zákonu přitažlivosti v praxi, kde vám předám spoustu informací, které po internetu nekolují, které prostě jsem si prožila a zažila, vyzkoušela a doufám, že pro vás budou také přínosem a budete si díky nim tvořit jinou realitu, prostě tu, po které toužíte. Takže odkaz na vstup do tohoto webináře vám dám též k záznamu tohoto vysílání. Budu se na vás těšit jak u zítřejšího živého vstupu tady na stránce Detoxikuj život, tak i právě na tom webináři. Mějte se krásně a přeji vám příjemný zbytek dne.